Stovky návštěvníků přilákala do městské části Třebeš akce s názvem Třebešské posvícení. Na hlavním pódiu vystoupilo několik hudebních formací i solistů. Svůj prostor tady měli i děti z mateřských škol. Návštěvníci si mohli u stánků koupit řadu laskomin, jako třeba kvalitní domácí perník, medovinu nebo rožněné selátko. Ti nejmenší zase nejvíce ocenili možnost svést se na nejrůznějších atrakcích. Třebešské posvícení nabídlo i loutkové představení divadla Kozlík a mnohé další. Tato akce je mezi Hradečany velmi oblíbenou záležitostí.